Žádné ze tří dvojic, které překonaly základní parkour noční velké ceny Ptírova bez chyby, se čistou jízdu nepodařilo ve finálové části zopakovat. A tak se dostal na stupně vítězů i Aleš Opatrný, který s Apolem chyboval při obou dvou startech. Jedné chybě v závěru se nevyhnul ani finishman Jiří Skřivana v sedle Flying Star. Nakonec se musel spokojit s druhým místem, jelikož lepší a rychlejší finálovou jízdu předvedl Jan Štětina s Verdym S. Ten se díky vítězství na Ptírově vyhoupl do vedení českého skokového poháru a tři kola před vrcholem seriálu začíná pomýšlet na účast ve velkém finále pro nejlepší čtveřici jezdců. Pokusím se tam do té čtyřky dostat a když by to klaplo, tak bych tam pravděpodobně asi nechal Verdyho.